Pávůr ti síly vezme, ale chud ti nechá. A začnou ti říkat pamětník právě v době, kdy začneš zapomínat. Budeš víc číst, ale na konci stránky nebudeš vidět, o co na ní šlo. Budou ti říkat, jak krásně vypadáš, jako by nevěděli, že máš doma zrcadla. Všechny boty tě budou buď tlačit, nebo se ti budou vyzouvat. A obovací lžíci budeš podsouvat metr dlouho. Čím méně budeš mít zubů, tím víc budeš kousavější. A bude ti tak dlouho hučet v uších, že když ti spadne na nohu želička, ani to neuslyšíš. Ať ti uvaří cokoliv, dostaneš potom pálení žáhy, zácku nebo naopak. Vlasu budeš mít pořád dost, ale čím dál na menší hlad. Do vany polezeš po hlavě, protože neohneš nohy v kolena. Když si budeš chtít u stánku koupit noviny a upadne ti peněženka, budeš dělat, že si oprašuješ koleno, pak lítko, pak ti rukne v zádek, čímž tvé ohýbání skončí a ty peněženku z teky kopneš do kanálu. Budeš mít brejle na blízko, na dálku, na šířku, bifokální, trifokální a pak jedny s jednou nožičkou, kterými budeš vidět. A až ti někdo přijde psát, aby se zdožil stovky, tak ho pošleš do háje. No, já doufám, že to všechno nakonec dopadne líp, než je skutečnost. A přemýšlím, že bychom si dali na závěr ještě něco, pár písniček. Určitě dáme, dáme, děkuji. Tak přátelé, víte, že já mám rád Kašlera, to je jedna z nejkrásnějších Valčíkových písní, nedá se